jsme spáchali atentát na kulturu. A prý je taky u nás zakázán rock and roll. Ejhle. Süddeutsche Zeitung varuje, že prý dáme za vyučenou všem, kdož by chtěli tančit podle západní kytary. Vida. Jedny madridské noviny zase tvrdí, že elektrické vlny pop music vedou do bran žaláře. London calling in the European service of the BBC. Czechoslovakia. Informationen und Tipps. Eine Produktion der Globus Press. Samozřejmě, že u nás. Samozřejmě, že jsou to hlouposti. Mohli bychom si jich nevšímat, nebo se jim vysmát. Jenže nejde vůbec o vylhanou kachnu, ani o rock and roll, ale o záměrnou politickou a nepřátelskou provokaci, navíc příhodně načasovanou. Proto tak zostra uhodila loni na podzim do činelů západní propagandistická kapela. A proto se tak hbitě chopili taktovky staří známí dirigenti Kohout, Havel, Patočka Černý, Mlynář a další. Úmyslně živili senzaci a rozmíchávali lživý humbuk. Touto kampaní už kypsili na západě půdu pro nový antisocialistický pamflet, který se právě sepisoval. S partou výtržníků byli zřejmě ve spojení již dříve. A nyní báječně posloužila. Ale jací jsou to skvělí spojenci, kterých se přidržela hrstka renegátů a které vyhlásila za politické mučeníky. V unikátních a autentických záběrech představujeme plastické muže z vesmíru, jak se sami pojmenovali. Plastic People of the Universe. Plastikové z vesmíru krátce po přistání v obci Postupice. Trnitá bývá cesta vzhůru, a kdyby se Ivan Jirous, Pavel Zajíček, Svatopluk Karásek a Vratislav Brabenec nedopustili trestného činu výtržnictví, a kdyby se právě toto výtržnictví nehodilo do krámu hrdce zaprodaných provokatérů, byli by bez reklamy dodnes. A také People of the Universe i sesterská skupina DG307, příhodně pojmenovaná diagnostickou značkou pro občasné stresové stavy. Že se tedy u nás provozovalo tak šokující, nekonformní umění, jak se později psalo, bylo západu oznámeno teprve, když bylo třeba připravit náladu proti Československu. Všechno, ovoce, bude, vařit, alkoholický plamen začne živý strašit. Jednou však se spustili, začalo výtržnictví a byli obviněni a najednou se stali nekonformními umělci, které musí hájit Kriegel, Mlynář, Kohout. Okamžitě byly nažhaveny telefony a hrstka profesionálních pomlouvačů sdělila světu velký šlágr. Bráníme lidským svobodám, prý zastrašujeme a umlčujeme mladé lidi, kteří odmítají oficiální normy. Yeah!
že by nový výraz pro výtržnictví? Budiš. Podívejme se tedy, jaké normy měly. Ještě může stát! Rozkopte obrazy, spalte si knihy, divadla, ať srovnají buldozery, zahoďte všechno, co má nějakou cenu, spáchejte atentát na kulturu, probuďte pátera Koniáše, ať vstanou z mrtvých jezuiti, tisíce knih je třeba spálit. Jelikož buldozery nevlastní, škrtají alespoň sirkou. A aby měli dokument, že jenom planě nedeklamují, fotografují se ze všech stran. Tentokrát lehla popelem jedna z knížek spisovatele Bohumila Hrabala. Bylo to na protest, že se veřejně přihlásil k politice nového vedení komunistické strany. Pozorně se teď zaposlouchejte do úryvku z produkce našich nekonformních umělců, hájených elitáři a zastánci té pravé svobody. Tady, na státním zámku Houska u České Lípy, se jednoho dne sešli. Depozitář knihovny, jehož byl bývalý duchovní svatopluk Karásek správcem, zdá se jim jako stvořený pro klidnou tvůrčí dílnu. Karásek, který předtím proputoval západ, živě líčí, jak tam beat a rock a pop jsou už více než pouhá hudba. Artikulují mohutnou revoluci. Krecení synové a dcery na západě se tam sformovali v novou mládežnickou antispolečnost s novými normami hodnot a s novými způsoby chování. V podzemních sklepích, na popkoncertech a rockfestivalech platí princip rozkoše a nikoli už princip výkonnosti. Akustické narkotikum boří a otřásá i zákony států. V bezvýchodném buržoázním světě je to snad určitý druh úniku od hrozných sociálních a pracovních podmínek mladých, ale od čeho utíkají tady, co chtějí bourat u nás? Antispolečnost. Nové normy hodnot. Vystudovaný filozof Ivan Jerous, přezdívaný Magor, sní o něčem takovém už dlouho. Jak něco z toho akustického narkotika západu ale propašovat k nám? Kde u nás mají skulinu, v níž by srotil přívržence, pokud je objeví? Přemýšlí a přemýšlí i o tom, jak otřást státem a různě se i s různými lidmi radí. Akustické narkotikum ho nesmírně vábí. V klidu a tichu zámku píše teoretický návod. Jmenuje se Zpráva o třetím českém hudebním obrození a v ní nazývá naši současnou společnost duchovním getem. Pakliže s ním kdo souhlasí, má za povinnost účastnit se aktivně destrukce zákonného zřízení, vytvořit kulturu nezávislou na oficiálních komunikačních kanálech a společenském ocenění. Bude velmi těžká. Pavel Zajíček je pro. Přestože je léčen na schizoidní psychopatii, uvolňuje se z Prahy a přijíždí na zámek. Má břitké pero a Jerousovi se velice hodí. V Mžiku se psal nové nekonformní dílko. Bratři a sestry, buďte volní. Volný v lásce i sexu. Odejte svou duši ďáblu. Nebojte se LSD.
Bratři a sestry, pijte a radujte se. K zámku se přisouvají a poblíž se usazují i další kumpáni a jejich společnice. Za zavřenými okny se zkouší, nahrává, miluje, fetuje a pije a chystá se velké tažení. Stal se rok 1971, když plastičtí lidé z vesmíru natankovali a prvně vystartovali do krajů českých. Ačkoliv neměli oprávnění k veřejným vystoupením, manažer a umělecký šéf Ivan Jirous je dobře prodal a hned na několika místech. Měl především náležitou drzost a pak neplatnou legitimaci Svazu výtvarných umělců, která, jak tvrdil, ho opravňuje uzavírat příslušné smlouvy. Jednou také poctil Ivan Jirous svou návštěvou město Písek. Doslechl se, že svazáci na zdejší strojnické průmyslovce budou pořádat maturitní ples a mezi studenty přál si zalovit. Vyšlo mu to. Pořadatelé sice měli jeden taneční orchestr, ale když se nabízel i modernější soubor, byli rádi. Jakmile se však Plastic People of the Universe ukázali na scéně, nastalo zděšení. Za okna, po celém městě je tma, je konec. Student, který koncert skupiny sjednal, později prohlásil. Mohu říci, že když skupina na plese vystoupila, byli jsme otřeseni. Byli zarostlí a špinaví, a ještě větší otřes byl, když začali hrát. To ale nebylo všechno. Dodatečně se zjistilo, že nemají vůbec povolení k veřejnému vystupování. A tak po malé tahanici plesový rej pokračoval dál, ale už bez Jirousových hochů. Plastičtí lidé jsou však jako z gumy. Měli malé v Písku, ale s drzou hroší kůží míří do Zruče nad Sázavou. Manažer Jirou se vnutil se svým ansámblem na taneční zábavu národního podniku Sázava. Za pouhé 2000 perfektní beat. Tak se rozevřela opona a začali. Jenomže dlouho předtím, než začali, byly vchody do sálu obsazeny. Přitáhl s nimi houf souputníků. Pořadatelé se bránili, ale neubránili. Ivan Jirous se v duchu chválil. I jemu se už podařilo sesbírat za pomoci různých odpadlíků alespoň pár desítek ztracených synů a dcer. Tehdy také hned exhibici Jirousova souboru a jeho přívrženců odsoudil i závodní časopis. Nechce se věřit, že náš společenský dům byl dán k dispozici pochybným osobám, které nevkusně oblečeny a vulgárním způsobem kazí dobré jméno naší mládeže. O podobnou zábavu nestojíme. Leč Jirousovi aktéři jsou plastičtí a tudíž zármutku opět nepropadli. A pak mají povzbudivý slogan, který už vykřikují i z pódií. Zahoďte mozky, zahoďte srdce, zahoďte všechno, co vás dělá člověkem, staňte se prasetem. Stop. Nelze dál citovat jako většinu vulgárních výplodů.
Varovnou stopku zaregistroval po zruči dokonce Ivan Jirous. Ne, že by umravnil texty. Byl dál odhodlán kráčet na rtech s heslem volní v lásce, volní v sexu, ale dostalo se mu rady, aby byl opatrnější. Osvítil ho spásný nápad. Existují přece svatby. A tak otevřel novou živnost pod firmou Soukromé posvatební veselice. Jsme na jedné z mnohých, které Jirous takto uspořádal. Sál je na jméno ženicha, ale svatebčané utekli, sotva uzřeli. Ty si pozval Jirous na vstupenky z Prahy. Sokus to 40 korun. Ten podnik se Jirousovi tak zalíbil, že se dokonce oženil sám. Později o tom řekl do protokolu. Na oslavu svatby v Bojanovicích jsem si pozval asi 200 svých přátel. Své hosty jsem na tuto oslavu zval většinou osobně, a to předáním pozvánky, kterou tvořila skupinová fotografie na Karlově mostě s nápisem Magor's Wedding. Na pozvánce je uvedeno, že se jedná o Magorovu svatbu, a to z toho důvodu, že se mezi svými známými znám pod přezdívkou Magor. Když mu přišlo 200 takzvaných osobních přátel do Bojanovic, zřejmě usoudil, že se už navršil čas k uspořádání prvního festivalu druhé kultury. Tento podnik měla přikrýt další z posvatebních veselic. Jenže čeho je moc, toho je příliš. A tady, na tomto obskurním festivalu, bylo najednou moc všeho. Magorových přátel i oplzlostí, nevkusu i urážek, kuráže, piva i silnějších drinků. Přibývajícími hodinami byla situace horší a horší. To už ale na filmu nemáme. I kameraman raději odešel. Pojďme
tak jedno k druhému a svatebčané mají co dělat, aby doběhli k telefonu a přivolali k ochraně vlastní i probuzené vesnice veřejnou bezpečnost. Na výzvu zkrachovalého politika Zdeňka Mlynáře a spol. Se měla konat v západním Berlíně mohutná protestní demonstrace za Magora a spol. A takhle dopadla, smutně pro pražské patrony. Onehdy napsal západoněmecký Der Spiegel o různých podobných skupinách na západě. Kdekoliv se vlasatí podhudebníci ukáží, sklízejí nadávky a kletby. Hotely jim odmítají rezervované pokoje, obecní zaměstnanci před nimi uzavírají koncertní síně, strážci pořádku jdou na jejich koncertech při sebe menším povyku na diváky z obušky. Ejhle, na západě se s tím vypořádají po svém. Když u nás trestáme výtežníky, je to zásah proti mladým umělcům. A Hájek, Kriegel, Vaculík, Kohout, Havel a další v tom také vidí porušování práva na svobodné umění. Divu, že pak společně s nimi známý pamflet podpisovali i plastičtí mužové Vratislav Brabenec a Svatopluk Karásek. Karásek se připojil nejenom jako umělec, ale zároveň co by i bývalý duchovní. O jaké šlo umělce, to si ještě připomeňme. Inu vrána k vráně sedá. Takový byl tedy spáchán atentát na kulturu. Momentálně se však už na západě nepropaguje tvrzení, že je u nás zakázána rocková hudba. Hraje se i se při ní tančí. Také o ní nešlo. Dokonce se nepátrá, zdali dopřáváme zaznít západním kytarám. Ostatně to je vidět i slyšet, třeba tady. Dáváme hudbě, i té ze západu. Jen podle západní propagandy tančit nebudeme. Ani podle odpadlíků. To určitě ne. Nikdy.